štafetovém programu u nás teď čeká závod na 4x60 metrů mix mladšího ženstva. 40 složené ze dvou dívek, ze dvou chlapců. Už jsou připraveny, zase nás čekají dva závody a výsledky se potom sečtou a vznikne z toho celkové pořadí. V původním běhu je Moravský kraj, Karlovarský kraj, Liberecký kraj, Královéhradecký kraj, kraj Jihočeský, Středočeský a Plzeňský kraj. Favorité jsou Středočeši, kteří běží v sedmé dráze, kteří tam mají medailisty z individuálních disciplín. Jde ale samozřejmě také o to, aby vycházely předávky a ty zatím skvěle jdou Plzeňskému kraji. Amálie Matulková předává na jedné z předních pozic svému finishmanovi Pavlu Faulknerovi. Skvěle také z té třetí dráhy, čtvrtá dráha to byla Liberecký kraj. Ne, tak byl to kraj Karlovarský, který tam Ema Trávníková, která vyhrála 60, dotáhla k vítězství a k času. Emu Trávníkovou. Ne, tak bylo to velmi těsné, ale nakonec tedy druhé místo pro Karlovarský kraj, tak vedu zpět a Plzeňský kraj byl na tom prvním místě v čase 30.25, o desetinu sekundy zpět, Karlovarský výběr. Třetí výčka potom pro kraj Středočeský. Tam to opravdu na těch předávkách neklapalo, jak by si Středočeši potřebovali, jak by si přáli. A i tak kvalitní sestava, jako byla Aneta Valentová, Daniel Škvára, vítěz individuální 60 nebo další medailista 60, Eva Dusilová, nakonec neuspěla a nestačila na čtveřice z Plzeňského a z Karlovarského kraje. Na dalších místech potom za Jihočeský kraj, Jihomoravská sestava byla pátá, šestý kraj Královéhradecký a sedmý kraj Liberecký. Na tyto výsledky se bude útočit v tom běhu číslo 2. Jinak, co se týká toho výkonu, tak ten je opravdu vynikající, protože pokud hledíme... Tady už je všechno připraveno na druhý běh smíšený štafet 4x60 metrů, mimochodem krátké mixové štafety, to má být i budoucnost atletiky, měli by si je vyzkoušet i dospělí atleti, tady samozřejmě v té variantě 4x100. Tady zatím některé štafety pořadí chlapec, chlapec, dívka, dívka, někdo to má na střídačku, někdo třeba chlapec, dívka, dívka, chlapec, jako Moravskoslezský kraj. Tady od druhé dráhy, Ústecký kraj, od třetí kraj, Praha, Ústecký kraj, Plzeňský kraj, a je to porovnávat, když se na stejném úseku potká dívka s chlapcem, protože v téhle věkové kategorii to musíme rozpoznávat nějaké výhody pro kluky, zatím to vypadá směrně pro Moravskoslezský kraj a teď uvidíme ještě, jak Matěj Imrich donese tu štafetu do cíle. Také Praha tam běží skvěle a Praha nakonec tou vůbec nejrychlejší štafetou. Václav Sadílek, který převzal štafetový kolík od Elišky Mráčkové, ještě předtím tam byla Emily Gajdošová a Marek Benek. A čas 30.00, což znamená, že tohle je zlatá medaile pro pražský kvartet. Marek Beneš, Emily Gajdošová, Eliška Mráčková, Václav Sadílek. No a pak už to bude zajímavé, protože Olomouc má čas 30.85 a to znamená, že stříbro a bronz jsou z toho prvního běhu. Stříbro pro Plzeň, Fišáková, Krejčí, Matulková, Faulkner a bronz pro Karlovarský kraj, Krpcová, Korelius, Andrejovský a Ema Trávníková. Tak ten finish Emy Trávníkové, kde tam bojovala proti řadě chlapců, se nakonec ukázal být finishem bronzovým. Jinak v tomhle běhu ještě Ústecký kraj, Zlínský kraj, Pardubický kraj, Moravskoslezský kraj i kraj Vysočina. Všechny štafety doběhly. No, Marek Veneš, Emily Gajdošová, Liška Mráčková a Václav Sadílek berou tohle premiérovou zlatou medaili z mix štafety 4x60. Nejprve výsledky běhu B, ale ještě důležitější jsou ty výsledky, kde propojíme oba běhy dohromady a tam je pořadí Praha, Plzeňský kraj a Karlovarský kraj. Vojta teď hodně zariskoval na rozběhu a to je samozřejmě správné v samotném závěru soutěže. Reprezentant atletiky z Torulky teď čeká na změření výkonu. Protože suverénkou soutěže byla reprezentantka Karlovarského kraje, závodnice z Ostrova, Tereza Antošová. Ta už má letos skočila i 165 cm a vévodí těm letošním tabulkám mladších žákyň.
No a jako jediná se dostala nejenom přes 155 cm, ale na podruhé zvládla i 158 cm, i když tedy Lepka se ještě dlouho chvěla a helová vicemistryně republiky si tak vybojovala zlatou medaili, takže Tereza Antošová pro Karlovarský kraj první, Rozálie Valášková z Prahy, konkrétně tedy z pražské Sparty na druhém místě a Barbora Skýbová na místě třetí. Terezo, jak se vám skákalo? No, jako byla jsem trošku ve stresu, ale bylo to celkem jako dobře, dobrý. Dneska tady se točí docela vítr, tak jak nepříjemné to bylo ve výšce? No, jako i když jsme neskákali, tak ta laťka hodně padala, ale jako při skoku to bylo celkem dobrý. Jste spokojená s výkonem 158 cm a s vítězstvím na olympiádě dětí a mládeže? Tak chtěla jsem skočit ještě víc, ale měla jsem kvalifikaci na dálku, takže jsem zanechala radši ještě na tu dálku. Jaký je to pro vás zážitek účastnit se takové velké akce? Jako, je to úžasný, jako, ale... Děkuju a gratuluju, děkuju. Místě a stříbrnou medaili právě přebírá za výkon 155 cm z Prahy Rozálie Valášková. A na prvním místě a zlatou medaili vyvolala za výkon 158 cm z Karlovarského kraje Tereza Antošová.